Dneska nejde o hodnocení, myslím si, že nejde ani o výsledek, protože jsem rád, že vlastně jsem měl možnost vidět hráče po těch třech dnech nebo dvou dnech tréninku v zápase, i když jsem přesvědčený, že ten zápas byl absolutně nešťastně zvolený v té situaci, v které jsme a v neděli odpoledne. Samozřejmě ne, zase na druhou stranu ne každý den hrajete s bundesligovým týmem. Co se týká výsledku a výkonu, tak jsem spokojený s tím, jakým způsobem jsme řešili dneska rozehrávku. Samozřejmě byly tam chyby a byl vidět rozdíl mezi týmama a v proměňování šancí, protože na šance to bylo třeba 6-4 pro domácí a oni z toho dali 4 góly a my bohužel ne. Máme velký zdravotní problémy, takže zase na druhou stranu kluci včera byli v tréninku a já nemám problém dávat mladým hráčům. Musím říct, že výkony třeba Kota hodně zajímavý, ale samozřejmě doufám, že do zápasu s Libercem budeme mít možnost většího výběru. Už představu o sestavě Liberce. Vůbec, je to teď hrozně hektický pro mě a pro kluky z realizáku a asi i pro hráče. Je prostě těch informací hodně a já samozřejmě potřebuji ty hráče co nejrychleji poznat tak, aby jsme mohli v tom zápase s Libercem jednoznačně bojovat o 3 body a já jsem přesvědčený, že se nám to povede nachystat ten tým. Je vůbec možný za takhle krátkou dobu, třeba za ten týden a pár dní, vštípit hráčům něco zásadního, nějaké velké změny? My jsme se jasně shodli na tom, že potřebujeme nastavit takový pravidla, samozřejmě s nižší náročností, na kterých budeme moct stavět do budoucna. Takže my jsme přesvědčení, že do zápasu s Libercem ty zásadní věci, které nám budou stačit k tomu, aby jsme mohli být úspěšní, do toho týmu dostaneme.